jsem byl ještě malý kluk. A Ondra na tu naši svatbu nepřijede? Přijede, brácha mu volal, byl nadšenej. No strašně nadšenej. A doslova nás uprosil, aby jsme si Sázovo až sem, jako za starých časů. Vy? A s kým přijede teda ten Ondra? Tati. Tak s náma nejedeš na dovolenou, jak je rok dlouhý, a teď si jedeš na týden na vodu. A bez nás. To je výjimka. Přijde Ondra, víš, jak dlouho jsme se neviděli. Chcem ti niečo povedať. Jo, já tobě taky. Už na teba nebudem nikdy tlačiť. Ani k žiadnej svadbe, ani k deťom. Nechcem ťa meniť. Chcem ťa takého, aký si. Aha. No, ale keď to náhodou príde, tak sa nebudem brániť. Počkej, co jako, když přijde? No tá svadba a deti. Aleš, počkej na mě. Tati, mi se rozvázala tkanička. Jo, tak ukaž, tak se mnou. Prosím tě, kolik ti je? To se každý rok mění. Tak je snad dost velký na to, aby si dokázal zavázat tkaničku sám, ne? Hele, každý má talent na něco jiného. Kdyby se ho zeptal, kolik má Jupiter měsíc, jak ti bez váhání řekne 48, veď? Začínám. Strejdo, odplouvá ti loď. Nepij to. Tati, co bude dneska k snídani? Dneska? Dneska bude k snídani show. Show. Jak to myslíš? To uvidíš. Tati, kde mám čistý tričko? Máte jenom jedno. A to mám být jako pořád v jednom triku. No co? Jsme na vodě. To mám tát kufr s krávama. Dobrý den. 3 piva, prosíme. Co máte k jídlu? Párky. Aha, a máte něco bez masa? Jo, párky. Dobrý den. Po nás jde. Dobrý. Pojďte. To někdo chrápe, jak můj starý. Hele, hrou se ty dva. Jsou ve vodě a Matěj trákytky. Romantik, ale pokom. No pokom po mně. Jo. To je krásná kytička. Pro koho je? Pro maminku, ale asi jí to dám, až umře. No, to bude mít radost. Vodácký kemp. Tady přespíme, dál nejedu. Padám hlady. Tak já se půjdu zeptat na tu chacku, ne? Tak vezmete mi něco k jídlu? Jo. A pivo. Pivo.
Já vás přetrhnu. Za co? To nebyly naše děti. Jo, tak kdo? Chtějí válku? Mají mít. Zlato, jak jste se dali dohromady s Ondřejem v té Kanadě? Úplně normálně. No povídej. Dělala jsem u jedné firmy na recepci a jednou tam kurýr přinesl balíček. A tam byl prsten a vzkaz od neznámého ctitele. Ne. Byl to normální balíček pro šefa, jenomže ten kurýr byl Ondra a pozval mě na kafe. No a já tam moc našich neznala, tak jsem šla, to je celé. To je všecko? No. Ne, tak tuhle historku ještě budeš muset vyšperkovat. To je hrozná nuda. Co? Fakt nuda. Čau, kotě. Ahoj, boyfriendí. Ahoj. Báro, všechny věci do sudu. No honem. To je moje pádlo. Karvinko, ty nebudeš potřebovat pádlo. Jsi princezna, porcelán, který se jenom poveze, jo? Tak vidíš. Čau, nechceš k nám? Nechce. Ty jsi přišla i s dítětem, jo? To je bratranec. Vzdálený. Co si dáš? 2 držkovky. Přece nebudeš stát ve frontě, ne? Pojďte k nám. My nechcem. Byla to tvoje vina. Jo, tak ty se chytáš věci jako idiot a já za to můžu, jo? Hele, holky. Podívejte se na řeku. Nějaký debil tam visí na větvi. Ten dlouho nevydrží. Tomu dávám tak 10 vteřin. Pavlu, proti proudu. Mám dobrý odhad. A to teda. Jdem jako do kempu pěšky, nebo co? A to je blbost. Jdu 5 kilometrů. Znám se v tom paměť, já vás tam dovedu. Tak ale my to neznáme, že? Tak pojedete za mnou, to se tady dělá, takže já si zapálím cigáro a vy pojedete za mnou, no. Jakože tím hnoucím světýlkem. Dobrý nápad. Tak pojďte. Jo. Pozor. Ne, proč tu nemáte veřejný osvětlení? Taky ho ukradli. Domluvila jsem vám kurz na koni. Na koni? Mhm. Ne, to ne. To my děkujem za ten kurz, ale to my na to nevlezem. A nebojte se. Vyberím vám staré a pokojné kobily. Jako jak to myslel?
ale jestli jsme jezdili ještě se starýma laminátkama a bylo to v pohodě. Jedu. Tati! Máš mi strach, co? Takže mi máš ráda. Jo. Já bych to klidně dal, kdybych byl sám, ale s dětma. Hej! Nejezdíte, je to vysoký. Taky vás mama. Tak jdeme. Na snídani. Do cukrárny. To je jasný, když neumíš vařit. Máme toho nejhoršího tátu na světě. To je relativní. Co máš s nohou? Mám to naražený. Má to naražený. Strejdo, počíš mi mobil? Na co? Prosím tě, nic jim nepůjčuj. Chci zavolat policajty. Jak policajty? Tak aspoň mámě, aby nás odvezla. No tak to je snad horší než policajti, ne? Víte, co je dneska v Sudějově na návsi? Ne. Pouť. Co když jsme tam jeli? Jo! Nás neuplatíš. Chceš něco vystřelit? Jo. Ahoj. Holky, jste v pořádku? Jo, jsme v pohodě. Byli jsme troseční. Kubo, pojďte, vemte si věci, pojďte do auta. Holky, vy taky? Jsem rád, že tě zase vidím. Ty mlč, jo? Hlavně se nic nestalo, ne? Ty neříkej vůbec nic. Další. Tak šup. Stop. Tatíku, já nechci. To je úplně bezbolestná injekce. Zeptej se ségry. Je, strejda, Co je? Stalo se něco? Mám asi něco s nohou. Ti vzdáváme díky také za to, že jsi ve své dobrotě žehnal rodinnému soužití svých služebníků Václava a Lady.